Přeji vám krásné nedělní ráno. Dneska jsem se vydal tady na moje oblíbené místo na Bludné. To počasí nevypadá úplně výborně. Sice jaro už se začíná probouzet, nebo příroda se začíná probouzet díky jaru. A to, je to už začíná být pěkně rozkvetlé, ale ještě to není vončo. Jenom některé ty stromy, ty bílé a tak dále, začínají pěkně s pěknýma barvama. Ale ještě to na focení není, hlavně ta obloha není úplně ideální, je takové trošku zataženo a to sluníčko nějak nesvítí. Takže proto je ideální vyjet si někam, kde máme vodopády, teče voda, kde padá ta voda, kde jsou vodopády, kaskády a tak dále. Takže tohle jsem dneska musel vyřešit, nebo dneska ráno jsem to musel vyřešit a teď jsem sem přijel a můžu tady fotit, protože tady na Bludném je to vždycky skvělé. Takže nebudeme se zdržovat a pojďme se podívat na první kompozici. Tak, mám tady připravenou první kompozici. Dostal jsem se sem na horní část tady toho vodopádu, protože tady ještě spodní část, kam půjdeme později. A využívám tady kládu, která je tady přede mnou. Ono vlastně je to spadlý strom, hodně suchý a připadá mi to docela zajímavé. Akorát tím, jak nejenom, že spadl ten strom, ale prostě padají tady různé větve a různé, jak jsou poryvy větru a tak dál, tak si tady prostě nanáší různý nepořádek. A takhle vypadá i ta scéna, že je to takové chaotické lehce. Některé ty klády nebo některé ty klacky jsem s kterýma odházel, protože to tam hodně rušilo, ale nejsem schopen to odházet všechno. Některé jsou, ty klacky jsou hodně těžké a nevím, co by se stalo, možná, že bych tady strávil strašně moc dlouho času a pak by to nebylo ono. Takže jsem to tam do té kompozice nějak zakomponoval i s těma kládama, i s tím vším. Když se podíváme na tu kompozici, tak můžete vidět, že tady využívám v popředí takovou cestičku. Tady využívám takovou cestičku, která vlastně mě vede z levého spodního rohu tak krásně zase obloukem a potom diagonálně do toho zase levého horního rohu k tomu hlavní, v té hlavní části toho vodopádu. Snažím se vždycky takhle do toho popředí něco dát. Líbí se mi hlavně, že tady vepředu, tady mám tady ten kámen, ten balvánek, který mi vlastně zarámovává tu spodní část a vlastně dělá mi tu ulici, protože kdybych ho tam neměl a měl bych tam jenom tu vodu, tak nebylo by tak zajímavé. Takže proto se snažím do toho popředí dát fakt něco zajímavého, tak aby to i rámovalo, protože ono to potom vypadá mnohem lepší. No, zase tady se trápím s nohama, začínají pěkně bolet kolena. Techniku, kterou dělám, to pořád stejnou. Dělal jsem focus tracking, dal jsem si tam polarizační filtr, abych odstranil nějaké odlesky a exponoval jsem vlastně několik fotek, jsem exponoval tady pro tu krajinu. Potom jsem podexponoval, zvýšil jsem ISO, podexponoval jsem o 1,3 bodů dolů a dal jsem to na clonu 5.6, tak jsem dostal nějaký čas 1.40 a to stačilo, abych měl pěkně dynamiku v té vodě. Tady vidíte na vrchu vidíte, že tam mám ten spadlý strom, o kterém jsem mluvil, což je úplně super, mě se tam líbí, že to pěkně zarámovává a že to dělá takovou zajímavou atmosférku. A myslím si, že ta kompozice vypadá velice pěkně. Taky se mi líbí na těch kamenech, jak jsou tady, jak je to krásně zelené, jak je tam ten mech. A moc se mi líbí tady vlastně ta cesta, která vede tady zleva takhle krásně až tady do toho vlastně na tu vrchní část té fotografie. No, nebudeme si zdržovat. Já myslím, že
pěkná kompozice, velice silné popředí, protože tady máme v popředí zase nějakou část té kaskády, takže mám to nějak rozvrstvené do několika tí částí. Mám popředí, kde mi teče voda, pak mám nějakou část kaskády, jako další vrstva, a potom další vrstva, to je ten spadlý strom a další část té kaskády, která je pěkně rozvrstvená, že to není jeden proud, ale že jich tam několik více proudů, což se mi taky velice líbí. Takže já doufám, že ta fotka vyšla, a pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Mám tady připravenou druhou kompozici. Teďkom stále mám nasazený širokoúhlý objektiv, mám ho postavený na výšku. To proto, abych tam dostal co nejvíc toho vodopádu, protože když to dám na šířku, tak to bude docela těžká ta kompozice, protože tam nedostanu to popředí, které bych tam potřeboval, a měl bych tam toho mnohem méně, ale jako záleží na tom, Jak tomu přistoupíte, jestli se vám víc líbí, jakože potřebujete dostat něco do popředí, tak bych doporučoval dávat tady na výšku. Pokud chcete jenom prostě ten vodopád nějakým způsobem si zaznamenat, tak potom na šířku je to ideální stav, ale většinou, když fotím na vodopády nebo kaskády, tak vždycky většinou dávám na výšku a jsem s tím velice, velice spokojený. Vidíte, že když se na to podíváme, na tu fotografii, tak vidíte, že tady využívám tady té části, kde té vody je víc, kde ta voda víc padá. Sice když mám ten širokouhlý objektiv, tak ono nám to, co je trošku dá, tak nám trošku vzdaluje ještě víc, takže ono to nevypadá tak jako v realitě, kdy já ten vodopád nemám tak daleko od sebe a vypadá takové mohutnější. Ale ten širokáč prostě to, co je dál, tak on prostě ještě víc vzdaluje a zmenšuje, což potom nevypovídá úplně té realitě, jako by to normálně mělo být. Trošku jsem tady zápojil s kompozicí, protože jsem přesně nevěděl, nebo jsem si nebyl jistý, jestli mám jít víc doleva nebo doprava, ale zase využívám toho tak, abych tam měl co nejvíc, aby mi ten vodopád, nebo ta voda, která mi tady teče, aby mi to šlo více z toho snímku vícekrát zprava doleva a zleva doprava, aby se mi to tam takhle nějak vlnilo do boku, aby to vypadalo zajímavěji. Protože kdybych šel víc doleva, tak bych to měl jenom takové rovné a nevypadalo by to úplně tak pěkně, jako teď, když to mám připraveno. Vidíte, že tady v popředí, tady v tom pravém spodním rohu, je tady nějaký kámen, přes který se valí ta voda, což se mně velice líbí. A líbí se mi i tady ten vlastně, tady tahle část, která tyče kolem toho kamene, a vlastně dělá mi tady takový zase nějaký S-tvar, což se mi velice zamlouvá. Taky to se mi zamlouvá, no to tady moc není vidět, ale líbí se mi tady v tom popředí úplně, jak tady ta voda teče, nebo přetéká přes tu vodu, nemyslím tady, ale tady na té spodní části, kde máme, kde jsou krásné detaily, což se mi velice, velice v té fotce líbí. A potom tady mám vlastně zase nějakou další část, která mi jde tady z pravé části takhle krásně doleva a vede mi to už tady přímo do toho hlavního, do té hlavní části té vodopádu, který ale není tak dominantní.
teď se na to dívám v realitě, tak je to prostě velice dominantní, ale na té fotce to prostě není dominantní. Je to takové ploší, než aby to bylo takový spíše, no, aby se mi to lepší přiblížilo. Co se mi tady velice líbí, tak je tady ta kláda. Tady ta kláda mi to tam pěkně dokresluje tu scénu, vypadá to tam velice pěkně. Dále, co se mi líbí, tak tady ty balvany zase jsou krásně podél té vody, jsou tam pěkně posazené a vlastně dotváří nejenom ta voda, že by měla dělat tu cestu, ale i ty kameny, že tam pěkně dotváří, že lemujou vlastně celou tu vodu, která teče z vrchu dolů, tak mi to pěkně lemuje po celé té části té fotografie až vlastně tady dolů. Tady jsem se snažil jakože dát něco do popředí. Když to tam nebude, tak to tam nebude. Myslím, že ani tam nebude, protože jsem musel dát nějaký focus tracking, udělat více snímků a když potom to poskládáme do tom počítači, tak určité části toho kraje musíme oříznout, protože vlastně ten focus tracking si bere jenom to, co je ostré, ale není schopen doostřit úplně všechny ty kraje, protože čím víc ostříme od popředí až po pozadí, tak vlastně ta fotografie se nám potom rozšiřuje, ale není ostré to, ta spodní část nebo ta vrchní část nebo ty kraje, takže to potom musíme potom v editaci oříznout. No a potom samozřejmě jsem dal nejenom ten focus tracking s tou správnou expozicí toho okolí, ale potom jsem zase musel porexponovat. Nedával jsem tam ISO 400, ale dal jsem tam ISO 200, protože já už jsem tam měl docela rychlý čas, už jsem tam měl 1,80 a to už si myslím, že už je moc, že už tady hlavně v té spodní části už to nevypadalo zajímavě, už to bylo hodně zmražené a ta voda nebyla taková zajímavá. Já do toho potřebuji, to jsem dosáhl tím ISO 200, já potřebuju, aby mě ta voda byla vidět, že teče, že tam ta voda teče a že tam je nějaké to pohybové rozostření. Tím 1,80 už tam toho pohybového rozostření moc nebylo. Takže já doufám, že ta fotka vyšla a pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. No a dneska jenom tady tyhle dvě fotografie, nebylo moc času, trošku jsem si musel tady pohrát v kompozici. Je to super, ale to, jak se tady musí čistit a jak musíme hledat prostě tu správnou pozici, tak to trošku zabere víc času, ale to vůbec nevadí a myslím, že dneska to bylo docela zajímavé.
jsem s tím velice spokojený, je to počasí docela dobré, to sluníčko sice nesvítí, je za mraky, ale pěkně mi to tady osvítilo, takže dalo se s tím dobře pracovat, nebylo nutné nějak dávat vysoké ISO a podobně, takže ty fotky by mohly být velice vysoce kvalitní. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo, když tam dejte palec nahoru, napište mi cokoliv do komentáře, sdílejte to, protože takhle se to může dostat co největšímu okruhu diváků. Já vám za to moc krát děkuju, ale dneska už se s vámi musím rozloučit. Mějte se moc pěkně a já se na vás budu těšit zase příští týden. Čau!